Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik pan Martin Koller a já ho tímto vítám. Pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer všem. Pane Kollere, v první řadě otázka přímo dělaná na vás. Časopis Respekt přinesl informaci, že sem ruská strana poslala nějakého člověka, který měl v kufru ricin a tím chtěl otrávit pana Koláře a Novotného a snad dokonce i primátora Hřiba. Co vy na to říkáte? No, jako je, mě to obveselilo. Řekněme si to na rovinu, kdyby to nebyla politicko-propagandistická lumpárna, tak bychom to mohli brát jako takzvanou novinářskou kachnu. On to konec konců vymyslel, patrně známý tvůrce těchto kachen, řekl bych přímo pěstitel, novinář Kundra. Ano, ano. Mimo jiné tedy je to člen Aspen Institutu a to už víc asi nemusíme dodávat, protože já jsem toho názoru, že lidé v této zemi by se měli vyhýbat dvěma, řekněme, se uskupením pracovním, a to je Česká televize a Aspen Institut, protože oba lze považovat za protinárodní. Takže Kundrův výrobek. No takhle mě to ani neudivuje, když se podíváme na celkovou tu protiruskou propagandu a srovnáme ji s tou ruskou, která není téměř vidět a není ani moc kvalitní, řekněme si to na rovinu. No tak je to stále o jednom a o tom též. Za prvé vyvolávat nenávist k Rusku a za druhé tím, že nás bude vzdalovat od slovanských zemí, tak nás natlačit dále do koloniální pozice vůči Německu. O nic jiného nejde, to je jedno, jestli se jedná o Hřiba, jestli se jedná o Novotného, jestli se jedná o Koláře s jeho nacistickými předky. To je to stále jedna a tatéž propaganda. Nemám, co bych tomu víc dodal, jako je to směšné, protože to je stejné jako ty slavné útoky chemickými zbraněmi v Sýrii. Ukázalo se, že ty chemické zbraně přišly z Německa. Našli to příslušníci bílých přilep, u kterých se zjistilo, že jsou to vlastně příslušníci teroristických skupin, akorát dočasně převlečení patří do této skupiny, sestřel toho letadla nad Ukrajinou. To je jedna akce za druhou, Skripal, že další v podstatě podvod na toto téma, stále někdo se pokouší někoho trávit a stále se to hází na Rusy. Mně ta propaganda připadá tak blbá jako propaganda v 50. letech, když se honili ti imperialisti a vymýšleli se, co provedli všecko hrozného, špatného, zločinného, a jak mi kdysi popisovala moje teta, tak soudruzi objevili u nějaké paní, že má ve Spíži hodně zavařenin, tak to vystavili do obchodu a označili ji za ničemnou keťasku, která má doma hodně zavařenin, která chtěla tím patrně nabourat socialistické světlé zítřky, tak mě ty výrobky, výtvory různých Kundrů a podobně připadají úplně stejné. Možná, že otec nebo děda Kundry byl propagandista sovětský, to vidíme nakonec u mnohých našich současných politiků, když se podíváme na jejich minulost, zrovna tak různých komediantů, tak někteří přisluhovali už nacistům, poté komunistům, teď přisluhují, ani nevíme pořádně komu, většinou Němcům, a nebo přisluhují té skupině kolem Aspen Institutu, což není skupina americká, to jsou v podstatě lidé z toho Deep State, to jsou vlastně antiameričané, kteří se jenom schovávají za svoji americkou papírovou identitu, že jo, typickým příkladem Soros, Albrightová a tak dále. Každopádně je to pitomost, představa, že ruský diplomat tady bude vozit ampule s ricínem, to je stupidita nejhoršího řádu. To mně připadá, jak jsem dneska četl zprávu, že v Anglii je nějaký nový virus, který ohrožuje děti, tak už se těším, jak Kundra vymyslí, že ruský diplomat vozí speciální virus na vraždění dětí do Británie. Je to hovadismus, je to pitomost. To je stejné jako některá ta obvinění Číny, že něco vytvořila záměrně a tak dále. Jediné, co se tady děje kolem Číny, že se tam nakupují za horentní ceny nekvalitní roušky a těžce se přikrádá. To se můžeme podívat, že vlastně
vlastně ten koronavirus vítají skoro všechny vlády, protože se jim zaprvé podařilo jim zakrývat katastrofální vývoj ekonomické situace. Po 30 letech takzvaného rozkvětu, a to nejenom u nás, to si nemusíme dělat žádné iluze, v podstatě krize je globální a koronavirus se náramně hodí, aby se to na něj schodilo, aby se řešily problémy zdravotnické, ať už jsou takové nebo makové, ale prostě koronavirus není nic jiného než velká zástěrka na schování neschopnosti, korupce, zlodějiny a lumpáren, která se dlouhodobě navršila, tak teď se neřeší zlodějiny, teď se řeší virus. Já tím nechci říct, že ten virus není, on samozřejmě je. Pokud se veme přesné a srovnatelné výpočty, no tak výsledný efekt je takový, že má 18x vyšší smrtnost než chřipka, takže jako nelze ho podceňovat. Já se zájmem sleduji ten komediální boj v naší sněmovně, kdy neustále někdo volá po tom, že by se měla uvolňovat opatření, druhý, že by se měla udržovat opatření. Přitom nikdo vlastně neví, jak to dopadne, ale bude zajímavé, jestli teda ta opatření uvolní a ono to znova vypukne naplno. Tak to bude zajímavé, kdo se za to potom postaví, jestli Fiala, nebo pan Kalousek, nebo Babiš, protože pak to budou házet všichni na sebe jeden na druhého, protože ano, kdo byl ten blbec, který to uvolnil a tak dále. Jo. Takže můžeme se dočkat ještě zajímavých chvil. Já si osobně myslím, že od toho viru pokoj není, i když, jak říkám, politikům se hodí náramně, zaprvé přikrádají vydatně na různých dodávkách roušek a zdravotnického materiálu. Dneska vylezlo, že vnitro nakoupilo pod Hamáčkovým vedením 8x dráže než jinde. Neudivuje mě to, když znám socialisty, Hamáček, Tvrdík, není co dodat, mizerná kvalita, úplně normální. Kromě toho v době toho koronaviru se můžou dělat další podfuky a lumpárny a přihrávky. Já bych upozornil jednu obzvlášť velkou, kterou samozřejmě opozice zdatně přehlíží. Ohání se pár milionama z Čapího hnízda a přitom se tady připravuje tunel, jak někde pod Mont Blancem, protože se naše republika chystá koupit zkrachovalé a vytunelované české aerolinky. Jejich soukromý majitel si převedl vlastně, co mohl, na svoji soukromou leteckou společnost a nechává to, co zbylo, aby odkoupil náš stát a my jsme tudíž zaplatili miliardové ztráty z jeho kšeftů. A tady se musím zeptat, jak je možné, že toto chce dělat Schillerová, že toto chce dělat Babiš. To bych řekl, že je tunel na druhou a tady by se měl někdo hodně hlasitě a hodně často ozývat a žádné ozývání nevidím, neslyším. Udivuje mě to, to znamená, že kolem toho zase jsou nějaké staré techtle, mechtle, korupce a podobně, což je, jak říkám, jeden ze dvou pilířů Evropské unie, lež a korupce. Vidíme těch lží, korupcí a obohacování v době viru obrovské množství. Vemte si, že celé vše, co se děje, celý ten slavný nerv, ve kterém je třeba bývalý ministr, dneska šéf hospodářské komory Dlouhý, za kterého se v 90. letech rozprodával náš průmysl za babku, za směšné ceny cizincům. Ten dneska je v tom nervu, není tam sám. Když se podíváte, tak je to tam samý šéf cizí banky, cizí fabriky. Takže nakonec to dopadne tak, že ta státní pomoc nepůjde našim lidem, nepůjde našim firmám, nebo jenom tak nějaké zbytky, aby se neřeklo. A nacpe se to do cizáckých bank, cizáckých firm. Že jak jsme si všimli, tak opozice zabudovala, protože navrhovala, aby se nesanovaly z našich peněz firmy, které jsou v daňových rájích. A ejhle, když se podíváme, no tak vidíme, že hlavní, kdo byl proti, je vládní strana ANO. Takže vládní strana ANO podporuje to, aby se z našich peněz vyplácely podpory firmám, které daní v daňových rájích. To je normální svinstvo, tohle už odhlasovali ve Francii a v Dánsku, že tyto firmy podporovat nebudou. A já jsem toho názoru, že by se neměly podporovat žádné firmy,
které jsou v cizích rukách a které daní v zahraničí. To nemusí být jenom firmy z daňových rájů. To je většina německých firm, že tady jsou, nedaní tady, akorát tady více méně platí odvody za zaměstnance, veškerý zisk odvádějí do zahraničí a daní v zahraničí. Protože v tom případě, že podporujeli náš stát z našich daní a z půjček, protože peníze na to nemá po svých úspěšných zkrachovalých 30 letech vývoje, podporuje tyto firmy, tak je to podle mě normální tunel, kterým si zase někdo kupuje přátelství a přízeň cizáku a podporuje kolonizaci a ožebračení naší země. Já jsem toho názoru, ještě bych dokončil, myslím si, že jste se nadechoval, ještě bych dokončil jedno, pokud chce naše slavná vláda podpořit naše české menší firmy, tak by si neměla vymýšlet hromadu důvodů, jak je spíš nepodpořit. A co se týče opravdu těch malých živnostníků a obchodníků, tak by měli přejít na jednu základní věc, podle mého názoru. Postavit hypermarkety, ve kterých by byly rozdělené plochy pro tyto jednotlivé stánky českých, říkám českých, to znamená 100% české firmy v českých rukách, majitelé české občanství od narození. A pro tyto firmy by se tam měly vytvořit plochy na obchodování a služby, které by se realizovaly pro ně za nákladovou cenu. Protože to, co tady vidíme za posledních 30 let, je z jedné strany lumpárna, z druhé strany podvod, opět je to lež a korupce. Dokonce i naše pravicové strany, které se dneska předvádějí víceméně v takzvané opozici, vnímám jako obrovské podvodníky, a to z jednoho prostého důvodu. Oni se tváří, že podporují naše živnostníky, naše podnikatele. Jak je podporují? V zásadě minimálně sem tam jim slibují nebo dají nějaké to procento zdaní, ale zároveň podporují rozprodej této země a to, že se sem tlačí velké firmy, které ty naše malé podnikatele likvidují. Takže i ta naše slavná takzvaná pravice a takzvaná současná opozice jsou jenom podvodníci, kteří hrajou komedii na naše lidi a podporují tady cizáky. O Babišovi nemá smysl se bavit, o Hamáčkovi také ne. Jinak, pane Kolere, mě ještě zaujala jedna věc, vracím se k těm hřibům a těm, jak se bojejí a schovávají se a hlídá je policie. Od které doby se policie řídí doporučením nějakého novináře, nějakého časopisu? Protože pokud vím, tak na základě toho jeho článku, který já taky jsem přesvědčen, že je vylhaný, protože ty Rusové by museli být padlí na hlavu, kdyby to takhle chtěli dělat, tak... Ale to je primitivismus někde obsaný z nějakého akčního filmu nebo z nějaké detektivky nízké úrovně, pro boha. Jako to je komedie, která má z těch, řekněme, lidí, kteří prodávají naši republiku Němcům a vyvolávají válečné psychózy, udělat ještě pronásledované hrdiny a ubožáky. To je šaškárna, mediální podvod nejhoršího řádu. Ale to je pravda. Ale co mě zarazilo? Jak to, že na to zareagovala okamžitě policie? Co pak policie se musí řídit novinářema? Ministrem vnitra je Hamáček, ne? No, tak co se divíte? To je ano. Člověk zaprvé to není žádný intelektuální lumen, to víme všichni, kdo ho vidíme. Tomu spíš svědčí ta sklenice v ruce, když je to nakonec mladý sociální demokrat bývalý. Jako tam než se tam nenašli slušní lidé, ale moc jich nebylo, co jsem si všiml asi dva. V té partě, když jsem tam byl asi 4 roky členem, omylem. Jo, ale jako musíte si uvědomit, že to je předem připravená komedie, proto ta rychlá reakce, no a policie je podřízená ministrovi vnitra. No a tady je třeba vytvářet tu psychózu za prvé těch strašných vražedných Rusů a Číňanů. Si můžeme připomenout Kuberu, že jo, to je taky komedie obrovská kolem Kubery. Ano. Tady je jakýsi dopis, jehož obsah nikdo nezná. Jo, nikdo neví, na co umřel, no při jeho životním stylu, že odpaloval jednu cigáru od druhého, bych se nedivil ničemu. Jo, připomněl bych teda, že byl zasloužitý při rozprodávání naší země Arabům. Ano. V tom
jejich regionu, takže oni z něj dneska dělají bůh jakého hrdinu a vlastence, je to blbost, byl to prostě člověk, který posluhoval klasicky cizákům a žil nezdravě a v jeho věku není nic divného, že umřel. Dneska si budou vymýšlet, že ho snad zavraždili pomalu Číňani, to je zase pitomost pro boha, to jsou představy jak někdy ze středověku, jo. Co se tady předvádí a vyrábí se hrdinové z lidí, kteří žádnými hrdiny nejsou. Naopak v případě Hřiba, Koláře, Novotného a podobných, to jsou ostudy tohoto národa. To, co předvádějí, je hanba. To nakonec si nemusíme nic nalhávat. Celé to tažení je v podstatě jenom zaplacená komedie a jsou to slouhové cizích zájmů, především německých zájmů. To znamená, že posluhují při zotročování naší země. No a můžeme se ani divit, že platí nějakého kundru, který si vymýšlí pitomosti. Ano, o tom Kuberovi jsem také četl, že manželka řekla, že ho zabil stres pod nátlak, který byl tím, že se rozhodl jít na Tchajvan a tadyhle ty věci. Takže to prej byl opravdu ten důvod, proč ho trefil infarkt. Jo, přitom já vím, že jako kuřák, tak vím, že jsem taky ohrožený tím koronatěním cév daleko víc a ten infarkt hrozí normálně každému kuřákovi celoživotnímu. Takže to je celkem jasný. Další věc, která mě trošku zarazila, vy jste se toho už zmínil. Pane Kolere, nezdá se vám divný, že ministerstvo vnitro skoupilo 8x předražené roušky. Teďka tam kecá něco o tom Hamáček, že to je administrativní špatně napsaný, že tam byly jiný, že to byly respirátory, ne roušky a tak dále a tak dále. Ale jak se díváte na to, že Hamáček je hlavním hybatelem toho prodloužit ten, já tomu říkám výjimečný stav, ono to je oficiálně stav nouze, až do 25. května. Zatím se jim to nepovedlo. Ale to je přesně, co říkáte na to, že Hamáček si takhle, jako šéf státu v podstatě, protože je šéf krizového štábu, tak si může dělat, co chce? Víte, to je problém. Já těžko můžu kritizovat dodržení nebo nedodržení nebo prodloužení těch, řekněme, bezpečnostních opatření. Jak jsem uváděl na začátku, my nevíme, jak to dopadne. Může se stát, že se opravdu uvolní ta bezpečnostní opatření a naskočí nám zpátky počet infikovaných a mrtvých. To nevíme. Může se stát pravý opak, že se nestane nic. Každopádně roste vedro a nošení propocených a profuněných roušek bude čím dál větší problém. Tak či onak. Na druhé straně u Hamáčka já tam prostě vidím i ten standardní ekonomický zisk a ne peníze až na prvním místě. Protože s tvrdíkem toho vyrobili hodně, dovezli haldy nekvalitního materiálu z Číny a ten tady s pořádným ziskem prodávají. Já jsem to říkal už, myslím, i minule, že tady se měli v první řadě podpořit naše firmy, což se samozřejmě neděje. Pardon, já se omlouvám, já mám sucho v ústech. To chce mít sebou trochu vody, ano. No, já vím, že tu mám opatroníš. Dobrý. Dobrý. Doufám, že to není koronavirus. Já myslím, že už jsem ho dávno měl. Protože jak se teď ukazuje, že tady byl už od září, tak já, když jsem byl minulý rok v Rusku, v Jekaterinburgu v říjnu, tak jsem si přivez tak strašnou virózu, že jsem místama i vykašlával krev, jak si vzpomínám. Doktorka nevěděla, co se mnou má dělat. No a já jsem přitom očkovaný na chřipku, takže já normálně něco takového nedostávám začátkem zimy. Takže a tam bylo opravdu Číňanů fest a letiště jich bylo plné, takže bych se vůbec nedivil, kdybych už měl dávno virus za sebou. Ale vzhledem k tomu, že se ode mě ještě nikdo nenakazil, tak bych řekl, že jsem už i imunní. Že už to tam nemáte. Další věc, která by mě zajímala váš názor, co se týče tohodle, že při stavu nouze si může ten šéf krizového štábu v podstatě dělat, co chce, aniž by mu měl kontrolu nejenom od vlády, ale ani od sněmovny. A tak jsem se dověděl od poslanců SPD,
že pan Hamáček toho využívá tím, že nakupuje nepotřebné věci, například teda, myslím, nepotřebné věci zdravotnické, například nové auta do svého ministerstva. A nemusí to mít odsouhlasené sněmovnou, nemusí z toho mít vůbec nic. No dobře, to je otázka, jestli se to nemůže vyšetřovat ex post. Že? Ex post se to asi bude, ano, ano. No, takže to jako možná je takový pokus, jak říkám, Hamáček není člověk jiskrného intelektu, tak možná si myslí, že mu to projde, pokud bude posluhovat Babišovi, proto posluhuje s celou tou partou Petříčků a Špidlů a podobných ze všech sil, ale ono jaksi na každého dojde a vtip je v tom, že ten Babiš nakonec jednou uteče, protože bude mít kam, ale Hamáček ne. Další věc, kterou mě zajímal váš názor, pane Kolera, to tak, že velmi, protože to je vaše parketa. SPD navrhovalo, zaprvé souhlasilo s tím, že se musí díky tomu koronaviru, protože jak jste správně řekl, ten se tomu světu hodil, protože za to schovají to svý krásný hospodaření, protože pan Staněk říkal už před 2 lety, že bude v roce 20 veliká krize, ale navrhovalo, aby se tedy nekupovaly zbytné věci, teď, když je tady 300 miliardová sekera, například. Jenom. Zatím. No připravujou bilion. Připravujou bilion, přesně tak, ale zatím odsouhlasili 300 miliard. Chtěli, aby se zrušili. A teď si představte, že to dostanou ty cizácké banky, cizácké řetězce, cizácké firmy a dokonce i cizácké firmy v daňových rájích. No není to paráda. Pak budeme splácet do nekonečna bilion korun, které se nacpou cizáků. Přesně tak. A tohle to právě navrhovali SPD, aby se za prvé nekupovali naprosto zbytečné a předražené vrtulníky, aby se nekupovali. No jo. Já vám skočím do řeči, jenomže právě v tom je ten vtip, že to Babiš s ministrem obrany udělali tak rychle, že už je zaplacená první splátka, takže se to nedá vzít zpátky. To oni věděli, co dělají a podle mě i věděli, že bude ta krize. Tak to jsem zase nevěděl já, díky za to. Další věc, oni komu chtěli. Tam své telefon, mě ne? Ne, to mi tady lidi píšou SMSky a ono to takhle je slyšet. Já jsem to dal úplně co nejdál od toho mixáku, ale ono to tady je málo místa. Takže se to pozývá, toho se nevšímejte. Takže další věc, chtěli přesně to, aby se nedávali ty státní dotace firmám, které nedaní v České republice, nejenom v daňových rájích, ale v České republice, všude. To znamená, ano. Že ty dividendy, ty zisky vyvádějí ven. Smetlo ano. Se to se stolu. A další. Ano. A tady vidíme, kdo jsou vlastenecké strany. Pokud vím, tak proto hlasovalo SPD, část komunistů a nezařazení poslanci, což je patrně Trikolóra. Ty nezařazení poslanci byli bývalí členové SPD. Jo, dobře, děkuji. Tak, ale pan Klaus, mladší, proto hlasoval taky, abychom byli spravedliví, aby se tohleto přijalo a byli proti. A z komunistů bylo, ostatní se zdrželi a jeden, pan Dolejš, jako obvykle, hlasoval proti tomu. Tak co můžete čekat od gamblera? To jsem ani nevěděl, ale problémy s hygienou. No, jako Dolejš je známý gambler, že jo, to tam se rozplyne jeho poslanecká výplata, jen to zafičí. A slyšel jsem od známých, že dokonce už mají problémy s hygienou. Jinak, já zase jsem přesvědčen, že to je nasazený trojský kůň topky. No, dneska jo, jako já si ho pamatuju z 90. let, to byl inteligentní člověk, který psal velmi dobré věci, ale jak si hold ty to hraní, to stojí moc a patrně se to nedá zvládnout. A oni si s ním patrně nedokážou udělat pořádek v KSČ, ne. Protože se posluhuje vedení. No, tak to je potom. Je to furt dokola. Další věc, co říkáte na to, že v rámci toho skoro až bilionu, co by to mohlo stát podle paní Schillerové, tak chtěli, SPD zase navrhovalo, aby se přestali vyplácet státní dotace neziskovkám politickým neziskovkám
z našeho rozpočtu a aby se zprůhlednili toky peněz ze zahraničí. I to bylo zamítnuto. Tak s komu hraje ANO? Jak může někdo říkat, že Andy nás zachrání a že myslí na lidi? A to říkají lidé, kteří nepoužívají mozek, já to říkám stále. Babiš akorát hraje lepší komedii než opozice, ale je to všechno jedna parta a podle mého názoru si vzájemně přihrávají. Tam jako není o čem, já to říkám o Babišovi léta, že je to podvod a lidé to neposlouchají a podívají se na to, že jim někde strčí pár stovek a na základě toho si namastí kapsy o pár miliard. Další věc, jak se díváte, teďka půjdeme zase ven z republiky, jak se díváte na situaci mezi Řeckem a Tureckem s ohledem na to, že Spojené státy vydali oficiální námořní mapu, kde byly řecké neobydlené, ale už i obydlené ostrovy označeny jako území Turecka, jenom proto, že tam zrovna pod ním nebo u nich je zemní plynná ropa. No, já si myslím spíš, že to je otázka pitomosti amerických kartografů teda mezi náma. Jo, protože jako oni nemají důvod podporovat zrovna Turecko, aby tam nabíralo plyn a ropu. Pokud by Američani někoho podporovali, tak budou podporovat Izrael a ten je zrovna teda ne za dobře moc Turky přesně z tohoto důvodu. Takže já se obávám, že v tomto případě se nejedná o účelovou činnost, ale o pitomost amerických kartografů. Ale oni se ti turečtí námořníci tím ohánějí. No samozřejmě, že se jim to hodí. Jo. To jako dokonce je možný, že Erdogan někoho z těch kartografů zaplatil. I to je možný. Jo. Ale jako já tvrdím, že to není oficiální stanovisko vlády Spojených států. Podle mě to je skutečně nějaká levárna. To je stejné jako Aspen Institute, je levárna Albrightové, která nemá s Trumpem nic společného. Jasně, je to jako je taky součástí Deep State, že jo, ta bojuje proti Trumpovi od samého začátku. Tak to je pravá ruka Soroše. Ano. Pane já Kolere. Já připomínám opět, jak Babiš před ní klečel a líbal jí ruku, jo. Takže v té doby jsem pochopil, že Babiš je nepřítel tohoto státu. Já tu. Pane Kolere, mně osobně, možná se pletu, ale mně osobně připadá ta situace mezi Tureckem a Řeckem tak jako situace před druhou světovou válkou mezi Německem a českým pohraničím, tedy Československem a Rakouskem. Potom to následovalo Anschluss a ta. Rakousko není nic jiného než východní marka Bavorska, to je Německo. No, teď oni to tak říkali. To jmenuje jinak. Ale nepřipadá vám ta situace stejná? Oni kladou, to Turecko, ten Erdogan klade neustále vyšší a vyšší nároky na Evropskou unii. A stejně tak jako tehdejší Evropa západní, tak současná Evropská unie couvá a couvá. No tak to záleží na lidech, kteří v té unii vládnou. Jestliže tam jsou individua jako Merkelová, tak budou couvat do nekonečna. Tam jako není co dodat. Evropská unie rozpadla, prohnila a je třeba ji opustit nejlépe včera. K tomu jako není co dodat. To je rozpadlý, prohnilý, skorumpovaný koloniální systém. Evropská unie je vyloženě politické zlo. Amerika, Rusko, Čína, kdokoliv je lepší než Evropská unie. Pane Kolere, Německo, když rozpoutalo druhou světovou válku, mělo 80 milionů lidí. Erdogan tvrdí... Necelých. Erdogan má 80, asi 1 milionu. A on tvrdí, že v případě, kdyby se Evropa postavila na zadní, takže by klidně mohl do Evropy vtrhnout. Myslíte si, že on má druhou největší armádu v NATO po Američanech? Myslíte si, že by se mu ta skorumpovaná, schnilá Evropa byla schopna ubránit? On může dát do zbraně a nevím, 30 milionů vojáků? Ale kde pak by je vzal? Erdogan má asi
Ježišmarja, dohromady s četnictvem má asi 700 tisíc lidí, který je schopný postavit plus nějaký zálohy, ale musíte si uvědomit, že úroveň té armády za moc nestojí. To je první věc. On by musel provést výsadkovou operaci do Evropy víceméně. Kromě toho Řekové by se určitě bránili natvrdo, patrně i další státy. Je docela možné, že by dojel až k Vídni a potom by začaly padat jaderné hlavice na něj, protože přeci jenom Francie a Británie ty jaderné hlavice má. Tak já už Británii do té Evropy nepočítám, ta už je mimo. Já Brity beru normálně jako Evropany, akorát, že nejsou v Evropské unii. Ano, myslím Evropská unie, ano. Jako velký klad. Jo, takže tady nemluvíme o ohrožení Evropské unie, tady můžeme mluvit o ohrožení Evropy. Já se necítím být občanem Evropské unie, já se cítím být Evropanem, ale ne občanem EU. Tak teďka zase se ještě k tomu tvrdošině vracím. Myslíte si, že to ze strany toho Erdogana nehrozí? Když on má ještě totiž tu armádu islámskou těch migrantů, který cpe neustále a přiváží je od někud ze Somálska z nějakého výcvikového tábora, přiváží vycvičené ty, a je tam 10 tisíc kapacita těch džihadistů a on si je přiváží a lifruje je autobusy k těm hranicím a znovu to chce teďka rozjet u těch hranic řeckých pozemních. Podívejte se, jako uvidíme, co bude. Jestli si Erdogan troufne do války, bude to zajímavý, ale tam bude muset někdo zakročit, protože v tom případě tlak na ty evropské vlády bude takový, že to nemůžou nechat. No to právě. Nejde, to by se to vyloženě rozsypalo, to prostě to je islám proti Evropě, tady bude muset něco dělat i baba Merklová, i když ta podle mě je naprosto neschopná, ale v tom případě jsem toho názoru, že zasáhnou Spojené státy a Rusko. Já se taky, další otázka směřovala, Rusko má podepsanou nějakou smlouvu s Tureckem, s Erdoganem, dokonce jim tam prodalo S-400 a teďka Američaním na to konto nechtějí dát F-16, tak oni začali jednat o eventu. A cože? F-35. F-35, tak pardon. A to jim nechce teďka kvůli tomu prodat, takže oni začali vyhrožujou Erdogan, že bude teda jednat o dodávkách letadla, ruských letadel, těch SU. A Rusové se tomu samozřejmě nebrání. Tak myslíte si, že Američani, kteří už uvažovali jeden čas o, že budou likvidovat Incirlik, atomovou jadernou základnu, teda leteckou jadernou základnu, tak že by toto připustili ve spolupráci s Rusem, s Putinem, že by takovéto nebezpečí nového Hitlera v Evropě nechali si dělat, co chce? Já jsem prostě toho názoru, že Erdogan se pokusí vytvořit osmanskou říši a netroufne si do Evropy. To je všechno jenom komedie, aby vydřel z místních zbabělců a hlupáků peníze. A velký. Které patrně dostane samozřejmě. Aby sem nacpal svoje islámské bandity, kterých se potřebuje zbavit, aby mu nedělali problémy doma. Tomuhle já naprosto chápu, ale že by si Erdogan troufl na válku směrem na sever, na to nemá, on to moc dobře ví. On potřebuje hlavně odvést pozornost od problému, že turecké hospodářství je na hromadě a teď při tom viru už je v totální krizi. Protože hlavní odběratel Turecka je Evropská unie. On taky dováží letecky ty džihadisty do Albánie a jak známo, Albánii stále probíhají přístupové rozhovory do vstupu do Evropské unie, stejně jako s Kosovem, kde jsou... Albánie je dokonce v NATO, bych řekl. Ano, je v NATO, ale není v Evropské unii a tam jsou probíhají přístupové rozhovory. A já mám strach, že ta podělaná Evropská unie je tam veme, že je začlení do Schengenu a ti džihadisti 30 až 50 tisících tam chce nacpat Erdogan. Ale oni už tam jsou. A nebo už tam dokonce jsou, takže se rozlezou úplně legálně po celé Evropě a 50 tisíc nebo i 30 tisíc vycvičených džihadistů, pane Kolere, ty by dokázali nadělat paseky v Evropě, ne?
A tak oni už jako tady nemusíte jich vozit, těch tady je plno už dávno. Za prvé v Kosovu a v Bosně jsou už léta výcvikové tábory, kde jich není zrovna málo. Ty tábory jsou zcela mimo kontrolu vlády a je směšné, že jsou teda samozřejmě i zcela mimo kontrolu policejních sil Evropské unie, které tam fungují za naše peníze. Takže to už by se opravdu zase moc nezměnilo. Nevěřím, že Bosna a Kosovo budou přijaty do Evropské unie, to spíš přímo Ukrajinu. No a Albánie? Albánie to vyjde na stejno. Podle mého názoru tyto státy se do Evropské unie nedostanou, protože na to nemají šanci. Tam jsou určitá ekonomická kritéria, která oni nejsou schopni splnit ani ve snu. Tak to byste mě utěšil, protože já vím o tom, a Ivan David to říkal, že to získal z materiálu Evropského parlamentu, že peníze, které chodí na pomoc proti z Evropské komise na pomoc v boji proti koronaviru, tak docházejí nejenom členským státům, ale i státům docházejí peníze, i státům, se kterými se vedou přístupová jednání. To znamená, že Evropská unie posílá peníze jak Albánii, tak Kosovu, ale taky Erdoganovi, protože ty jednání se vedou taky. Ne, ty byly zastavený přece jednání s Tureckem. Obnovili se, ne? Ne. Neobnovili? Podle mýho názoru to bylo utnutý úplně a mám takovej do... A co se týče Kosova a Bosny, tak tam ani nějaký přístupový rozhovory nejsou. A nejsem si jistý, jak to vůbec funguje, co se týče Ukrajiny. Já mám dojem, že tam to utli taky. Tam to utli taky, to tom vím, že se to tam utlo, ano. Tak další problém, vojenský problém. To by mě moc zajímalo. Dneska jsem si přečetl, my jsme sledujeme ve Svobodném rádiu to dění ve světě, tak dneska jsem si přečetl prohlášení maršála Haftára libijského, že dnešním dnem přebíral kontrolu nad celou Libií. A myslíte si, že je to opravdu pravda, že to přebral, anebo tam ještě ti Tureckém poslaní džihadisti a vyzbrojovaní džihadisti, tak tam s ním ještě povedou těžké boje. No, to je takové politické prohlášení. On v Libii vlastně nekontroluje pořádně nikdo. Haftar sice oficiálně kontroluje většinu území, to je pravda, ale na druhé straně není schopný zlikvidovat tu enklávu v Tripolisu, kde sedí ten oficiálně jakoby správný přítel Evropské unie Sarraj. Takže to jsou velké řeči. Jak to tam vlastně je, nikdo z nás pořádně neví. Haftar má patrně převahu. Na druhé straně, jak známo, tak turecké námořnictvo tam vozí teroristy, dělá to s podporou Evropské unie, narušuje teritoriální vody Řecka. Tam je prostě nezákonnost, kterou podporuje především Evropská unie, protože kdyby Evropská unie dala Turecku ultimátum, buď zalezeš, anebo uzavřeme hranice a ty si tam prostě šij ty ponožky a košile pro sebe a pro svoje velbloudy a kozy, no tak do měsíce by se turecké hospodářství zhroutilo a Erdogana by pověsili. Jenomže s těmi lidmi, co vládnou Evropské unii, se tohoto nikdy nedočkáme, proto říkám stále a dokola je třeba z Evropské unie odejít. Je to naprosto negativní zločinecké uskupení. Naprosto s vámi souhlasím, my to tady říkáme už šestým rokem, ale navíc zeptám se ještě na další věc. Spoustu našich hostí zkušených lidí, většinou politiků, tvrdí, že koronavirus rozkýval tu neochvějnou pozici Evropské komise a vůbec Evropské unie, ale že lze očekávat, že se začne postupně hroutit. Hlavní důvod udávají naprostou nespokojenost s Evropskou unií v Itálii a kupodivu ve Finsku. Takže se očekává, že tyto dvě země by mohly být dalšími zeměmi, které by mohly následovat příklad Anglie. Jak to vidíte vy, pane Kolere? Zbožná přání. Protože pokud se něco takového stane, tak Německo si naklepe patřičný počet eurů na počítači, sice nekrytých, ale to nevadí. Mm-hmm.
skorumpuje patřičné politiky v těch zemích, donutí, aby si v Německu přes komerční banky vzali půjčky, tím jim zvedne životní úroveň a lidi jsou tak pitomí, že zase zalezou. To vidíme u nás, že to je celá Babišova politika, není nic jiného, než další posouvání naší země do koloniální pozice Německa, protože Babiš je zadlužený až po uši u německých bank a má Brightové nařízené, co má dělat. Máte pravdu, to jsem taky už někde slyšel, že on je zadlužený především u Deutsche Bank a tím pádem on musí, ale nejenom to má, on je zadlužený i u Bank of England a tak dále, a takže on musí poslouchat, jinak by ho totálně zničili, že jo? A to má štěstí, že nemáme peníze, že nemáme vězení pro dlužníky. A to máme štěstí, že zatím nemáme euro. Dáli Bůhu, nikdy ho mít nebudeme. No. Kéž by to tak bylo. Jako modleme se, aby se Evropská unie rozpadla, nebo aby lidé měli tolik rozumu a zvolili v příštích volbách politiky, kteří prosadí náš odchod. To je jediné, co nás může zachránit, protože už dnes jsme v podstatě v pozici českých zemí v dobách Rakouska-Uherska. Ano, já bych řekl, že my už jsme dneska ještě hůř na tom, protože v dobách Rakouska-Uherska jsme měli přece jenom trošičku v tom říšském sněmu, ty politici měli váhu, poslouchali se. Naše politiky vlastence v Evropském parlamentu nikdo neposlouchá. Tam si z nich dělají. No, protože většina našich politiků, kteří tam jsou a kteří si naši občané zvolili, jsou politici posluhující cizákům. Jestliže tam máme 2 nebo 3 vlastence a 30 poskoků a lokajů, no tak se nemůžeme divit. Teď jste to řekl správně. Není co dodat. Jestliže tam zvolí někoho takové, jako je Charanzová, no tak pak se nemůžeme divit, že jsme kolonie. No. Je to, já bych řekl, že tam nemáme 3, ale jenom pouze 2, a to jsou pan Ivan David, který je naprosto skvělý, protože všim jste si, pane Kolere, že od roku 2004 žádný evropský poslanec nepodával tak konkrétní a podrobné informace o dění se v Evropském parlamentu a v Evropské unii, jako to teď dělá pan doktor David? No, já jsem doufal, že to tak bude. Doufal jste dobře. Že mě se vyplnilo to, co jsem si přál, protože konečně víme, co se tam děje v tom jejich slušně řečeno nepořádku. Bordelu, já to řeknu česky. Pane Kolere, ještě jednu věc. Já jsem dneska si přečetl takový reklamní na internetu, reklamní článek nějakých bezpečnostních firm, které varovaly před tím, abychom si dávali velký pozor na ty kamery ve foťákách, na Facebook, na těch laptopech a na tohleto, protože oni by nás mohli bez našeho vědomí a vůle sledovat. Jak to vidíte, je to pravda, nebo jsou to jenom reklamní keci, který prodávají zařízení na eliminaci těchto špízovacích vymožeností? No, to řeknu takhle, já mám kamery na svých notebookách přelepené. Takže nepotřebuju na to žádnou firmu, na to mi stačí kus lepicí pásky. A já teďka koukám, že já tady mám dokonce na tom laptopu, z kterého vysílám 2 ty kamery. No, vidíte, a nemáte je přelepené. Nemám, tak si je přelepím. Hned si je zapřelepím. No a pak už můžou čarovat, jak chtějí, protože jak si, když nevidí, tak má smůlu. Další dotaz. Zásluhou, protože nemůžu říct díky, ale zásluhou koronaviru a toho nouzového stavu byly zpřísněny podmínky pro občany a dala větší pravomoc pro policii. Pane Kolere, nemyslíte si, že po skončení nouzového stavu se ty podmínky, zlepšené podmínky pro policii ponechají v běhu? Mám na mysli na místě dát 10 000 pokuty, ptát se, kam jedu, účel cesty a takovéhle záležitosti. Já se obávám, že tyhle ty opatření tam zůstanou a že se zase díky panu Hamáčkovi přiblížíme k policejnímu státu. Já myslím, že to tam nezůstane, protože to je moc viditelné a ono by pak byly viděty některé ty lumpárny příliš. Oni to minimálně částečně zruší. Toho bych se až tak nebál.
Ostatně, jestli se mě policajti zeptají, kam jedu, tak já je můžu a nemusím odpovědět. Oni to na mě nemůžou vymáhat mimo dobu výjimečného stavu. Je můžu poslat k čertu a prohnat je po soudech, až z toho budou spocený. A ona to ani většina policajtů nedělá. Tak já jsem to zažil. Tak jistě výjimky potvrzují pravidlo. Takže naštěstí jsem jel k doktorovi, takže mi to prošlo. A nedostal jsem 10 000 pokuty. To bylo v době, kdy se ještě nesmělo Bůhdarna cestovat. Teď už aspoň se může jít ven. Tak v tom případě, ale oni plnili rozkazy. Je to uniformovaná ozbrojená služka, která plní rozkazy, tak si nemůžete stěžovat, že plnili rozkazy. Já si nestěžuju na policajty, já si stěžuju na Hamáčka. Tak si na něj stěžujte, ten si to zaslouží 24 hodin 365 v roce. Právě se obávám, proto on se mocí mermo brání ukončení toho výjimečného stavu. Oni to nazývají nouzový stav, ale pokud já jsem se koukal do legislativy, tak by to měl být výjimečný stav. A je to úplně jedno, jak se to nazývá. Proto on to chce prodloužit až zase do 25. května, ale ono se mu to asi nepovede. Myslíte si, že existuje důvod na prodloužení toho nouzového výjimečného stavu až do téměř konce května? Já už jsem to tu říkal, já nevím, to neví nikdo. Protože my nevíme, jak dopadne situace, až lidi se začnou běžně pohybovat a to roušky sundají. To se nedá jednoznačně predikovat. Já to nevím, nikdo to neví. Někdo říká, že je to celé nesmysl, někdo říká, že je to částečně nesmysl, někdo říká, že to tak má být. Já jsem toho názoru, že v tom prvním rozjezdu ty opatření byly rozumná a teď skutečně je to ruleta. Jako tady, když cokoliv řeknu, tak zítra budu pitomec. Protože opravdu nevím, já tady je, navíc tomu přibude to teplé počasí, lidi se budou potit, roušky budou mokrý. To je jedno s druhým, prosím vás. Takže jako já říkám, že může dojít k tomu, že celkově to, ta infekčnost zase naskočí a může se stát, že nenaskočí. Těžko říct, my vlastně nevíme ani, kdy to tady přišlo. Dneska už se mluví o září. Ano. My nevíme pořádně, co na to zabírá. No to máme tady další, že jo, velký tunel velikosti Mont Blancu, nejenom podpora firem, které nás okrádají zprostě, ale máme tady, že jo, nákupy léků. Tady se neustále vykřikuje o tom Remdesiviru či Remdesiviru. Jo, no. A no jistě, ale proč? Protože existuje lék, který se jmenuje Plaquenil, který vyzkoušela komunita chasických židů v New Yorku. A pokud se zkombinuje Plaquenil se širokospektrálním antibiotikem a zinkem, tak je tam nulová úmrtnost. Ten Plaquenil už má dneska propadlý patent, je levný a dokáže ho vyrábět kdokoliv. Je to balení o asi 60 prášcích, širokospektrálních antibiotik je v zemi plno a zinek se dá koupit v každé lékárně pomalu. Jenomže to je moc levné, takže se čeká na ten Remdesivir nebo Remdesivir, což je infuze a je řádově dražší. Tak oni teďka díky Tomio Okamurovi sem Japonci dovážejí, ono se to taky jmenuje nějaký vodvír, ale jinak se jiný název je to Avigan. A ten Avigan je lék, který, když se zjistí ta nákaza tím koronavirem, tím COVID-19 v raném stádiu, tak je schopen to zastavit a vyléčit. Takže uvidíme, jak to bude tohleto všechno postupovat. Nicméně, myslíte si, že kdyby nepřišel býval ten koronavir, že by ta ekonomická krize, která teď tady má být dokonce až 20krát až 100krát horší podle slov pana profesora Staňka, takže by přišla stejně, on jí předpověděl. No, ta krize tady už je, zaprvé, ta už nemusí přicházet a tady je, takže ten koronavirus, to je boží požehnání pro všechny vládnoucí podvodníky, kteří se ještě nakapsují, jak jsme tady probírali, no, že, no. Jako pomocí různých firem, které samozřejmě ty firmy jim budou vděčné, určitě vděk nebude daný tím, že jim poplácají po zádech nebo jim koupí talíř držkový, to je první věc. Potom tady máme ty předražené nákupy všemožného materiálu z Číny,
na tom taky někdo si mastí kapsy. Spolupráce s farmaceutickými firmami, miliardové zakázky, opět si někdo mastí kapsy. To je prostě obrovská velká domů a skončí to u těch aerolinek, které koupíme poté, co jsou vytunelované. Takže v současné době tady máme spíš zlodějskou krizi, kdy si každý mastí kapsy poté, co vypukla ekonomická krize a zakrývá to koronavir. Já jsem si taky říkal, že jestli si někdo z těch zločinců pobožný, takže si to vymodlil, ten koronavirus. Jinak teďka z úplně z jiného ranku. Já jsem si přečetl něco o nějakém jakémsi plovoucím tanku, který ruské provenience, ze kterého mají prý mít podle Sputniku Američani, řeknu to lidově, na větvi. Já si to neumím představit. Víte o tom plovoucím tanku něco? Já Sputnik nečtu. Já se snažím číst co nejvíc. Všeho možného tedy. Já ho nečtu, ale jako já nevím, jaký tank je myšlen. Já si tak promítám před očima ruskou techniku a oni tam měli poslední plovoucí, opravdu plovoucí tank, byl PT-76 a to jsme v 50. letech, sice tam byla nějaká modernizace velká na něm, ale nevím o tom, že by byl zaveden do výzbroje. A jinak tady jediné, co plave a má slušnou výzbroje, bojové vozidlo pěchoty BMP-3 ruské armády. Takže nevím, o co jde, ale každopádně plovoucí tank má vždycky jeden velký problém. Aby ploval, tak nemůže být těžký. A jestliže není těžký, tak má slabé pancéřování. Tak já jsem to tady se snažil najít, už to tady není ten článek, takže já právě jsem si říkal taky, co to může být. Já vím o tom, a to jsem viděl na vlastní oči, že tanky tamhle u Cítova, ještě za minulého režimu, to byla Česká lidová armáda nebo Československá, tak tam jezdili po dně řeky na druhou stranu s těma dýchacíma rourama takovýma. Na tom jsem se byl podívat, to jsem o tom psal článek tehdy, tak to jsem viděl, ale že by nějaký tank plaval, anebo to nebyl tank. Takhle, první plovoucí tank postavili v Británii v 30. letech. Postavila ho firma Vickers na podvozku Garden Lloyd. Tenhle tank se exportoval třeba do Číny, kde ho Čína nasadila ve válce proti Japonsku. A tento tank byl vzorem pro sovětský lehký tank plovoucí T-37. Sovětská vývojová řada pak pokračovala. Takže plovoucí tanky existovaly, poslední plovoucí tank vlastně je právě ten PT-76, který jsem zmiňoval. Takže já to tady nevidím, no. Tady, ne, už to tady není. Tak, další dotaz, který by mě zajímal. Pan maršál Haftar prohlásil, že oni mají od Rusů prodané nějaké ty obrané jednotky Pancír. Protiletadlové systémy. A ještě něco. A dokonce už tvrdil, že se střelili nějakou F-16 tímhletím. Je to možné? Co to je ten Pancír? Údajně Pancír je kombinovaný systém, který je tvořený automatickými kanony, dvěma ráže 30 mm a s baterií vlastně protileteckých raket krátkého dosahu nebo kratšího dosahu. Vozí se to na nákladáku, existují už 3 vývojové verze. Ty starší verze skutečně u Haftara jsou a podle dosažitelných informací skutečně zasáhly jednu tureckou F-16, které tam v podstatě porušovaly mezinárodní právo a útočily v Líbyi, kde nemají co dělat, s tím, že teda ona odletěla, ale byla poškozená. Jinak Haftar by měl dostat i protiletecké systémy Buk, takže o to bude veselej. Jaký je rozdíl mezi Bukem a S-400? Buk má menší dosah především. Když to řeknu velmi jednoduše, Buk má menší dosah. 400 má podstatně větší dosah. Potom záleží na verzích, protože Buk má několik verzí a ta 400 je vlastně už asi pátá verze S-300. Tam se to liší hlavně tedy elektronikou a radary. Teď jsem se taky doslechl, že v rámci šetření se nebudou zatím
kupovat ty plánovaná BVPčka, ty bojová vozidla pěchoty. Tak víte není to o tom? Pravda. Není to pravda. Ne, není pořád to plány. Zatím se to, zatím je to stále jako jedna z možností do zbrojování. Takhle u těch bojových vozidel pěchoty je jedno plus, tam je velký podíl českých firem nebo českého výrobce, který se na tom bude podílet. Mm-hmm. Takže to není, řekněme, tak negativní záležitost, jako třeba kdyby se nakupovaly tanky. Ty by se tady nedělaly, ty by se dovážely. Takže ta bojová vozidla jsou ještě, řekněme, zkousnutelná. Za prvé už se to tahne 4 roky, to výběrové řízení. A za druhé je tam asi 40% podíl českého výrobce, což zase dává našim firmám práci a hlavně tedy těm zaměstnancům v těch firmách a samozřejmě státu daně. Takže na rozdíl od vrtulníků toto se dá označit za ještě relativně smysluplnou záležitost. Zatímco vrtulníky zaplatíme natvrdo a český podíl tam prakticky není. A kdo je bude opravovat? Nebudeme muset mi ještě potom platit vybudování nějakého zázemí pro ty vrtulníky, ty musí mít nějaké dílny, nějaké opravny. No, takhle on by měl opravovat lom, jenomže lom na to nemá kapacity, nemá na to vůbec nic. Podle odborníků bude lom dělat maximálně nějaké menší výměny a bude se to všechno platit Američanům, ty opravy. Právě proto říkám, že ten podíl je mizivý a ty vrtulníky byly celkově špatný kup. Trvám na tom. Samozřejmě, za nákup 14,5 miliardy, kolik ještě budou stát miliard ty následné úpravy, opravy a tak dále, že jo, to budeme muset taky zhruba platit. 30. Zhruba 30. Sakra, to byla drahá fotka v tom Bílém domě, že jo, pane Kollere? No, jako podle mě to byla vyložená levárna a hlavně jako pan Babiš, když jako tohle s tím měl počítat, jestli s tím počítat, tak měl aspoň prosazovat něco lepšího než tyhle krámy. A tak teď, no, už jsme se o těch vrtulnicích bavili samozřejmě, ale teď jsem se zase dočetl a zase to potvrdilo vaše slova, že americká armáda počítá za 5 let vyřazení těchto vrtulníků a nahrazení je novým typem. Takže my jsme koupili opravdu jenom šrot. No, my jsme hlavně koupili něco, na co nebudou náhradní díly a hlavně kdo vám bude dodávat náhradní díly na 5,5 vrtulníků. To je obrovský problém. Jako kdyby jsme koupili typ UH-60, když už jsme teda kupovali americké vrtulníky, no tak ty vyrábějí v Polsku, mají je v Rakousku, má je řada armád, má jich tisíce americká armáda, zatímco UH-1Y a AH-1Z, no to jsou vrtulníky námořní pěchoty, kterých létá pár a stejně se předpokládá, už dneska létají prototypy vrtulníků, které je nahradí. Takže, panečku, to nás stála hodně ta fotka. Poslední otázka před přestávkou. Jedno s druhým. Ano, vrtulníky, Československá aerolínie, miliardy za mizerné roušky předražené, podpora tunelářských firem. Ano. To je jedno s druhým. A všechno to zaplatí český daňový poplatník. A nejen, že to zaplatí to i s úrokama, protože všecko se to bude platit z půjčených peněz. Peněz, ano. My si totiž musíme, protože jsme členové Evropské unie, půjčit ty peníze od komerčních bank, přestože je naklikají na počítačích v Evropské unii. To znamená s nulovým úrokem, ale my si je musíme půjčit od cizáckých komerčních bank, které na tom budou vydělávat. Tak, takže to je Evropská unie v praxi. Ano. Jak jste správně řekl, včera bylo pozdě vystoupení. Ano. Tak, pane Kollere, dáme si teď 4 hodinky přestávku, abyste se mohl jít občerstvit. Abych přestal výklad, tady já se omlouvám. Tak a já to pustím zatím Tomáše Ortela na přestávku, protože ten je takový vlastenec. No a ve 9 se zase budu, pane Kollere, těšit na slyšenou, ano? Ano.
kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. To jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, v ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Pozdě je prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha. Vlastní matku má, prosím, zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem. Křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Zůstaň mým domovem.
budu vštěpovat ti víru. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit lháře, pravdu svou v srdci měj, plivni jim do tváře. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit lháře, pravdu svou v srdci měj, plivni jim do tváře. Zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Každý z vás je pak sám svýho štěstí strůjce. Zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. V dějinách moudro brát, to pomůže nám, bratři. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Staví v arabských zemích a proč země má, všude je prospích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým háfu. Útočí jen v davu a svatou válku cti. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu. Mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach. Řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu,
uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, žijou pro vítězství, cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku cí, pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, zastavme šílenství. Čára a na mapách často mění tvar, z hlediska dějin se pak často stává, že vnímána je jako dar. Není to tak strašně dávno, co se čára stala oponou, otočilo se tu ráhno a ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou, ze západním světem vznikla brána a s kolem stáli jsme už na nohou. Otevřená jsou teď vrátka, kdo chce dovnitř, může taky ven. Z písmen EU zbyla jenom zkratka a stát za státem je tak popraven. Za svou krajinu, za svou krajinu jsem a rodinu jsem a rodinu svatý. Ať identitu nestratím, Bůh mě ochraňuj, Bůh mě ochraňuj, ten příliv zločinu, příliv zločinu, za svou zlatý. Zemi české nikdo nesplatí. V budovách vlajky vejú a tu moju čerti berú. Národ hlas pomalý stráca, slepý muž velí nový vládca. Prázdne duše bez úsmevu, vyrobené s láskou v EU. Vymenili, čo nám bolo vlastné, za životy bezduché a lacné. A tak teraz všetci spolu na kolenách zas a znovu tancujeme ako druhý píska a strach pomaly naše hrdlá stíska. Ako dom, čo nemá vlastnú strechu, ako bežec v cieli bez ús. Máme po přestávce a ja volám pana Martina Kollera. Slyšíme se? Slyšíme se. Ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer. A protože tady máme hrozně moc dotazů, tak se hned podíváme na první SMSky. To otvírám. Přeji dobrý večer, pánové. Mám starost o pana Koláře, Hřiba a Novotného. Už tu přistál jakýsi agent s Ricinem. Naším statečným pražským hochům jdou zřejmě ušácké a britské služby po krku, aby mohli obvinit Rusko. Tak kam se ukryjí? Zbývá jim jenom to Rusko, ale to je teď nemá moc rádo. A ještě mi vrtá hlavou, jak pan Kundra ví, co to bylo v kufříku? Otevřel ho? Ochutnal obsah? Ptá se paní Denisa. Tak něco jsme odpověděli, jako ten závěr byl docela vtipný. Já jsem toho názoru, že pan Kundra by měl ochutnat obsah ricinového oleje, které svého času rozdávali černé košile v Itálii socialistům. Kundra je typický euromarxista, myslím, že by bylo zajímavé sledovat ty výsledky, za jak dlouho by si naplnil kalhoty. Možná, že by ho to zpamatovalo od psaní blbost. Já mám s panem Kundrou osobní zkušenosti a vím, jak si vymýšlí, protože on mi volal kdysi a chtěl za mě nějaké informace. Já jsem řekl, že s ním bavit nebudu. A on tam napsal, že se mu tam kecal takový nesmysly zprostý ty a přitom já jsem mu řekl jedinou větu s váma, já se bavit nebudu. Naschledanou. Jo. Takže, co dodat? Je to člen Aspen Institute. Aspen Institute, přesně tak. Jak jsem uváděl,
jsou dvě místa nebo dvě pracoviště, kterým by se měl slušný člověk vyhnout. Česká televize a Aspen. Ano. Další dotaz. Zdravím vás oba. Pan Koller má pravdu. Nic firmám nedávat. Ani OSVČ. Vždyť máme demokracii a i zkrachovat s firmou je běžně lidem s nízkými příjmy a důchodcům nikdo nic nedá. A pokud bude Babiš u vesla, bude Merkelové zobat z ruky, píše Libor Solomouce. No, já bych s tím OSVČ zrovna moc nesouhlasil. Já taky ne. Jestli někomu vadí, že žije nějaká kadeřnice nebo nějaký elektrikář nebo já nevím, automechanik, to jako s tím já nemůžu souhlasit, protože to jsou lidé, kteří se živí svojí prací, aspoň někdy platí nějaké daně a když tu o tu práci přijdou, no tak budou nezaměstnaní a bude to stát peníze nás všech, takže to podle mého není dobrý názor. Já jsem toho názoru, že podpora by se neměla dávat cizáckým firmám, cizáckým bankám, neměly by se kupovat vytunelované aerolinky, neměly by se nakupovat předražené krámy, Bůh ví odkud a Bůh ví jaké kvality, ale naše lidi bychom podporovat měli, říkám, nebuďme závistiví, protože někdo se živí vlastníma rukama, není zaměstnanec. Já jsem mimochodem taky důchodce. Jo, ale opravdu to jsem toho názoru, že stát by naopak ty vlastní malé podnikatele a osoby, které jsou schopny a mají chuť se živit sami, podporovat měl a měl by pro ně vytvářet úplně jiné podmínky, než pro ně za těch 30 let vytváří. Mně připadá celá ta naše politická scéna, asi jako člověk, který vlastní rybník, má v něm kapry, sem tam jim trošku přihodí něčeho, říká kapříci, já vás mám rád a z druhé strany tam napouští stavidlem žraloky. Je to tak, já bych mu telefonát, uvidíme, jestli to bude. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Koller, u telefonu Mirek Suchopár, Feldberg. Zdravím. A já bych měl na vás, zdravím já vás také zdravím a měl bych na pana Kollera dotaz z jeho ranku. Já bych se chtěl zeptat na tank 72M4 CS a jak by tento tank pan Koller hodnotil, řekněme s ohledem na izraelský tank RKV NKV 4 nebo na ruský tank 90 Esko. A ještě bych se chtěl zeptat, naši tankisté prý používají nebo používali šípové střely ze slitin Wolframu. A já teda přiznám se vůbec nevím, co to je, jaký to má účinek nebo na jakém principu to funguje. Pánové, já před vámi smekám. Přeju vám příjemný a hezký večer. Naschledanou. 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 Tak se dáme do těch tanků. Tank T-70M4CZ je modernizace tanků T-72, které byly u nás vyráběny licenčně, ne u nás, ale na Slovensku. Hlavní výrobce byly Martin a Dubnica nad Váhom, případně některé komponenty, ale hlavní tankovka byl Martin. A těch modernizovaných kusů se udělalo dohromady 30, což je směšně málo, já jsem to nepochopil, bylo to tím pádem předražené. Ve své době ta modernizace nebyla špatná, dneska jsou ta vozidla už silně opotřebovaná, chtěla by další modernizaci. Já bych tomu dodal jednu věc. Pokud bychom vzali za základ zastarávání vojenské techniky 30 let, ono to tedy bude déle, tak ona vlastně zastarává už dnem, kdy je teda zahájena sériová výroba oproti tomu, co se vyvíjí. Za dobu těch 30 let by se měla tato technika minimálně dvakrát modernizovat, případně i třikrát. S tím, že po 30 letech je bojová hodnota té techniky poloviční, tudíž je třeba ji dostat zhruba na stejnou úroveň, jako by měla být, nebo na nějakých 80% úrovně nového typu. A to jsou to velké modernizace po těch 10 letech, které mohou mít hodnotu zhruba 20 až 50% původní kupní ceny. Jinak provozní náklady na většinu druhů bojové techniky, systému, ať jsou to tanky, ať jsou to letadla, většinou dvojnásobně, v některých případech i trojnásobně převyšují akviziční cenu. Když porovnáme
tank T-72 M40Z s tankem Merkava, tak Merkava má převahu, protože má výrazně vyšší odolnost, na druhé straně váží přes 70 tun, ale každopádně, pokud by došlo ke střetu, tak bych asi raději seděl v té Merkavě. Jak říkám, ty 72 modernizované by se měly znovu modernizovat, protože to je schopen náš průmysl zvládnout a zase jsme u té otázky, proč nakupovat v cizině naplno buď nové tanky, anebo tanky OET, které by se v zápětí u nás modernizovaly, ovšem s profitem zase pro to zahraničí. Takže já jsem toho názoru, že by se měly nejdříve modernizovat naše tanky. My máme ještě další tanky v záloze, takže by se jich klidně mohlo zmodernizovat i 60 nebo 100. A akvizici nových tanků bych ponechal na období někdy za 5 až 10 let, až přijde něco nového. Protože v celém NATO není jediný nový tank. Nejnovější tank je Challenger 2, který je z roku 1991. Všechny tanky NATO jsou vlastně opakovaně modernizované. Přičemž technologicky nejvyspělejší tank je francouzský Leclerc, který ovšem se už nevyrábí, ten je z konce 80. let. A nejodolnější tank je britský Challenger 2. Merkava je poměrně atypická s tím, že má motor vpředu, má to velkou věž, má extrémní odolnost, měl by to být nejodolnější tank na světě. Je to vykoupeno teda tou vysokou hmotností, tank je relativně pomalý, je těžký, ale ta odolnost je skutečně extrémní, takže patrně ve střetu mezi Merkavou a T-72 by ta Merkava vyhrála tím, že víc vydrží. No a co se týče té takzvané šípové munice, je to podkaliberní munice. Princip byl poprvé použit za druhé světové války. Poprvé to použili Němci, nebudu rozebírat historii, to by jsme mohli mluvit delší dobu, protože ta podkaliberní munice má určitý vývoj, ale to, co používají současné tanky, jsou většinou podkaliberní střely s oddělitelnými části, takže základ, který proráží pancíř, je takový skutečně šíp tvarově, který je dělaný buď z wolframu, někdy i z tvrzené oceli, nejúčinnější tyto šípy jsou z ochuzeného uranu. Ten ochuzený uran relativně málo vyzařuje za prvé a za druhé je dvakrát těžší než olovo, ale přitom je poměrně velmi tvrdý, takže on skutečně velmi úspěšně proráží pancéřování a navíc tedy způsobuje požáry uvnitř při proražení pancíře. To funguje to vlastně tak, že je vypálen náboj, teda ta střela, ráže buď teda u Rusů 125, u německých kanonů nebo britských, které se používají 120 mm, zatímco ten penetrátor, jak se tomu říká, tomu šípu, tak ten má ráži asi 4 cm. Ono je to relativně různé, ale je to několikanásobně méně než je ta hlavní ráže, takže tam se vlastně udělí velkou ráží vysoká rychlost, potom se ta vodící část oddělí a letí jenom ten šíp, který proráží pancéřování toho tanku. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na vyšetřování Zdenka Pernici kvůli vtípku, koláží na téma ruští agenti a pražská trojka, Hřib, Kolář, Novotný plus Pernica s útočnou puškou? Jen připomínám, že Pernica je předseda slušných lidí a jeden z těch, kteří v Brně bránili dívky před agresivními migranty, ptá se Bohumír Gruber z Brna. Já myslím, že pronásledovat kohokoliv za vtip je dokladem totalitního režimu. Tečka. Souhlas, naprostý souhlas. Je to něco jako... Vzpomínám si na vyspělého politika, jmenoval se Charles de Gaulle, který sbíral vtipy o své osobě. Ovšem Charles de Gaulle byla osobnost. Ano. Zatímco u nás těch osobností jsme měli 4, dnes máme jenom 3, protože Ransdorf je po smrti. A i ty 3 už nám hodně zastarávají, ano. Takže obávám se, že u nás bude takové nějaké malé šedo a smradlavo. Osobnostní vákuum. Pak se nemůžeme divit, že může být někdo pronásledován za vtip jako v době protektorátu Čechy a Morava. Tak, já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobře. Můžeme hovořit, slyšíme se? Haló, můžete hovořit? Nehovoří se.
Takže já vemu další dotaz. 3. dubna na náměstí Interbrigády v Praze 6 Bubenči byl nacistickými pohrobky dehonestován památník, v naší půdě pochovaných 144 tisíc rudoarmějců, symbolizovaný maršálem Ivanem Štěpanovičem Koněvem. Nebylo by případné při letošním 75. výročí 8. května symbolicky oběsit Hitlera, ku příkladu na našich facebookových statusech, když je stav nouze, ptá se vlastník Střevíče. No, za mě Hitlera lze věšet kdykoliv. Já myslím, že to je člověk, který způsobil dostatek zla v celé Evropě. Díky němu především. Ano? Ne, povídejte, dopovězte, pane Kolere. Takže to byl člověk, který způsobil dostatek zla, byl jedním z iniciátorů druhé světové války, která stála nějakých 50 milionů životů, takže toho můžeme věšet kdykoliv. Já si myslím, že to je hezká akce, ale pokud bychom někde něco slavili, já jsem rád, že hodně lidí reagovalo na moji výzvu poslat poděkování na teda zastupitelský úřad Ruska, co se týče odstranění sochy Koněva, že s tím nesouhlasíme a že děkujeme teda za to, co vykonalo kdysi Rudá armáda u nás. Jenom bych upozornil, že v té Rudé armádě nebyly jenom Rusové, byly tam i Rusové, Ukrajinci a občané řady dalších tehdejších svazových republik. Já chystám další článek na podobné téma a je to na téma poděkování a podpory Řecku, že brání evropskou civilizaci proti agresivnímu tureckému islamismu. Ano. Takže samozřejmě to pošlu i vám. Ano, pošlete, děkujeme. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady zdravím vás, vážení panové, tady Bohdan ze Slezska. Já bych vám říct, že pro mě je Rádio Svobodné jako pyramida pravdy v oáze obkopenou obrovskou pouští lží mainstreamu a České televize. Vás, pane Kolere, pak vidím na úplné špičce oné pyramidy, což je ze samých skvělých hostů, které pan Borec Kapal zve do svých pořadů. Vždycky se na vás těším, jak malý a vaše názory a fakta je pak nabíjí na celý měsíc a stalo se mi líp do práce. Zvědomím, že existuje někdo, kdo pomenuje věci pravdivě a protože pravda je jenom jedna. A chtěl bych se nakonec vás zeptat, pane Kolere, jestli náhodou neuvažujete o vstupu do politiky. Děkuji za odpověď. Nastanou. Nashledanou. Já jsem toho názoru, že vstup do politiky dnes není dán schopnostmi a vlastnostmi člověka, ale jeho finanční a mediální podporou. A vzhledem k tomu, že nemám ani finanční, ani mediální podporu odpovídající do vstupu do politiky, a navíc, když jsem zažil v roce 2016 volební maraton do Senátu a viděl jsem, jak lidé nemyslí, tak si myslím, že by to byla ztráta času. Tak co se týče Svobodného rádia, pane Koller, tak tady byste měl to podporu 100%, to vám můžu slíbit za všechny pracovníky Svobodného rádia. Ano, děkuji. Tak a na článek se těšíme, samozřejmě hned to tam dáme. Další dotaz, a já ho přečtu, prosím, tak, jak ho paní Renata napsala. Takže mě omluvte. Čtu přesně text, který mi paní Renata buď náhodou nebo úmyslně, nevím, napsala. Dobrý večer, zdravím oba. Ten pan Kunda z Bakalova Respektu udal na policii pana Pernicu ze slušných lidí za sdílení satry na Facebooku. Zdravím, Renata. Takže pan Ondřej Kundra, nejenom že... Aspen institutu. Pane Kolere, nejenom že tady otevírá diplomatické kufříky a chutná ricin. Koštuje, ale on udává i slušné lidi, kteří brání normálně české dívky před tím. Co na to říkáte? No tak jako říkám, je to člen Aspen institutu. S tím řečeno vše. To stačí. Ano, ano. To je prostě absolutní degradace. Ale já bych ještě dodal jednu věc, abych na ní nezapomněl, co se týče Aspen institutu, kde je třeba členem Hamáček, bych dodal. Ale víte, co se stalo? Já jsem si dneska opět projel členskou základnu Aspen institutu. Je to zajímavé, počtení asi 3 nebo 4 lidi bych tam nečekal, jo? Dost jsem se divil. Ale zajímavé je to, za prvé, že tam 163 členů nemá fotky, má tam jenom obdélník. To jsou takové spabělci, že se stydí vystrčit i s prominutím svoji hubu. Ano. Že stydí za členství v této organizaci. To je opravdu ilustrativní.
Ale je tam ještě jeden zajímavý fakt. Z přehledu členů zmizel generál Pavel. Neříkejte. Jo. Já Pavel, když jsem to četl, tak tam byl. No, já taky. Já to mám stažený i s Pavlem. Hmm. Já taky. Dneska jsem si to stáhl bez Pavla. Takže je zajímavé i sledovat, jak oni se zuřivě snaží, aby ten Pavel byl úplně ideální, ano. A už ho schovali i v tom Aspen institutu, kde je teda evidentně tajným členem, protože je to zcela evidentní poskok cizáckých zájmů. Ano, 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 ano. Tady vidíme, co je to za podvodníky, ostudáře a manipulátor. A kam směřuje? Ano. Ano, přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď si můžeme povídat. No, dobrý večer, tady Jirka od Pardubic. Možná mám dvojníka, ale jsem to já, volám poprvé, jo. Ano, jednou jsem byl na srazu, ale volám poprvé. Chtěl jsem jenom říct takový nějaký námět na úvahu, proč se zadlužujeme dalšíma stovkama miliard, když máme tam za 1,5 bilionu eur nakoupených tři, jak jsme tu korunu drželi na 27 korunách, že jo? Ano, ano. Jestli by nedali použít. A nebo když, nebo to je zase podvod, že jsme vyhodili 1,5 miliardy korun a přitom žádný eura tam nemáme. No tak samozřejmě, že tam žádný eura nemáme, protože ty eura děkuju, jsou budu poslouchat. Ano, naschle. Virtuální naklikaný na počítači, samozřejmě dneska už se peníze netisknou, to je první věc. Ale my tam samozřejmě ty eura máme, jenomže ty byly využitý proto, aby se nám snížila životní úroveň a vytahali se peníze z lidem z bank a podpořili se cizáci samozřejmě. Jo, ale ty eura tady zůstanou, to smetí digitální a ještě si teda vymeme za nějaký bilion půjček v cizině, abychom se mohli více zotročit a více to splácet těm komerčním bankám cizáckým, protože u nás je jediná česká banka, že, což je FIO banka, jinak jsou tu samé cizácké ano, banky. Tak. I když se jmenují jakoby česky, tak všechny patří cizákům a všechny tady se nadspávají a posílají domů svoje zisky a obávám se, že tady vesměs ani neplatí daně v rámci tohoto dvojím zdanění. Ale věřím pevně tomu, že Babišova vláda jim určitě, kdyby náhodou začali křičet, že nemají peníze, tak jim poskytne pomoc toho, co si od nich vypůjčí. Jinak, co se týče té České národní banky, tak už byl podán SPD návrh na změnu novelu zákona, protože současný zákon dává České národní bance plné právo bez ohledu na mínění vlády nebo sněmovny nakládat s penězi, jak uzná za vhodné. Byl tam návrh, aby tam tento zákon byl novelizován tak, aby se právě tyto bilion a půl eura nakoupený kvůli tomu, abychom měli nízký kurz koruny a měli se hůř, tak aby se mohli rozpustit do českého státního rozpočtu. Tento návrh SPD ve sněmovně neprošel. Ano, a diví se někdo, že neprošel? Takže jenom, aby to posluchači viděli, já se nedivím. Ale jenom, že ten... Ano, to se může divit málo kdo. Problém je v tom, že lidé zase ve volbách budou podporovat Babiše a jeho posluhy. Bohužel. V tom je ten problém. V tom je problém, ano. Další dotaz se SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Prosím pana Kollera o sdělení, jak vidí současný boj prezidenta Trumpa proti Deep State. Děkuji, Pavel z Plzně. Jednoduchá odpověď. Trump ještě žije a podporuje ho značná část obyvatel Spojených států. Děkujeme Bohu, protože ve chvíli, kdyby Trump padl, tak by pro nás Spojené státy nebyly spojeneckou zemí, ale nepřátelskou zemí. Ano, přesně tak. Přesně tak. Vemu další dotaz. Dobrý večer oběma. Jen info. Nouzový stav prodloužen do 17.5. Veškeré návrhy Tomia Okamury prověřit pracovníky NKÚ ohledně veškerých nákupů v době krize byly zamítnuty, píše Tomáš z Karlovarského kraje, nebo z Karlových Vár. Tak ano. Ne. Tady, víte, pane Kollere, co říkáte na to, že tady se veškeré dobré návrhy, které navrhuje jako první a jediné SPD, tak když ten návrh už je opravdu dobrý, tak jim ho ukradne Babiš a přivlastní si ho a potom bude křičet, jak je hodný. Například
Tomio Okamura jako zástupce SPD navrhoval poslanecké sněmovně zrušit DPH u té finanční sbírky na léky několik milionů korun na toho malého chlapce, na ty léky se složili občani ze zdaněných peněz a finanční úřad na nich chtěl, aby ta rodina z toho účtu zaplatila 21% DPH. Tak SPD navrhovalo, ať to zruší, protože to může sněmovna udělat a bylo to zamítnuto. To se stalo 24. dubna. A 26. dubna pak pan Andrej Babiš na svém tweetu slavnostně oznámil, že on se zasadí, že bude to DPH tomu chlapečkovi odpuštěno nebo zrušeno. Tak co tomu, pane Kolere, říkáte? Není to hajzl ten člověk? Ale jako já Babiše tak to vnímám od té doby, co jsem s ním měl možnost opakovaně mluvit a mluvit s jeho poskokem Stropnickým a jeho dalšími lidmi. Já mám na pana Babiše jednoznačný názor. Já tvrdím, že je to člověk, kterému se nedá věřit ani pozdrav. Tvrdím, že to není a nikdy nebyl český vlastenec a je to sluha cizáků a až se lidi proberou, tak se nebudou stačit divit, co škody tady napáchal. Ano, oni srovnávají, že nejhorší škody tady nadělal, co se týče mezinárodních smluv Sobotka, což je taky pravda, ale Babiš ho ještě překoná. Přesně tak, máte naprostou pravdu. Sobotka byl za prvé figurka pana Kalouska, že to je jedna věc. A druhá věc, Babiš je o třídu výše postavený slouha, než jsou všichni ti ostatní. Ano. Tak. To je problém je v tom, že on manipuluje s penězi, přidá na důchody, přitom on by na ty důchody musel přidat díky té příšerné inflaci, ano, která jako vznikla za jeho vlády díky Singerovi stejně. Ano. Ale on to samozřejmě neudělá, stejně jako se neudělá přepočet důchodů, které okradly většinu důchodců od Kalouskovy reformy dále zhruba o 2000 měsíčně. Ale tváří se jako dobrá, který vlastně on to dává těm pitomým důchodcům, kteří si to vlastně snad ani nezaslouží. No a bohužel ti důchodci ho jako telata volí a vidí v něm téměř pána Boha. To je král podvodníků. Jo? Nemám, co bych dodal. Ano, souhlasím. Tak tady dotaz. Proč Rusko vrací do provozu plovoucí tanky, jak psal Sputnik 31.8.2018? Článek jsem našel a ten stroj se jmenuje Sprut SDM-1. S pozdravem Marek, Německo. To není tank, to je stíhač tanků, oficiálně je to samohybné dělo. Ono je jich ve výzbroji v podstatě pár kusů, viděl jsem je v Rusku na výstavě Armia. Mě spletl ten název tank, to je vedeno jako stíhač tanků, jako samohybné dělo, nikoliv tank, i když to de facto z konstrukčního hlediska je lehký tank. Vypadá to stejně. 125 mm kanonem, ano. To poznáte vy jako odborník, ale my jako lajci to nepoznáme, protože já si myslím, že to je tank. Ne, on je oficiálně vedený jako stíhač tanku, jako samohybné dělo, není vedený jako tank, ale říkám konstrukčně to tank je, proto mě to jako nenapadlo, že se mluví o něm. Ale jak říkám, ve výzbrojích je velmi málo a na co je používají, no ono to má v podstatě podporovat obojživelné operace, no. Já bych to řekl asi tak, vzhledem k té šílené a nenávistné propagandě, Rusko musí se připravovat na útok nepřítele. Pane Kolere, ještě vysvětlete, jaké rozdíly mezi tankem a stíhačem tanku. Já vím, že Ferdinand za druhé světové války byl jeden z nejlepších stíhačů tanků, ale já, když jsem ho viděl, tak jsem viděl, že to je stejný jako Tiger. Úplně podobné to bylo. Jaký je rozdíl? Dvakrát chyba. Ferdinand byl špatný stíhač tanků, všechny zůstaly u Kurska a pak se musela dělat modernizovaná varianta pod názvem Elefant.
byla to hrozná bedna na podvozku Tigra, nemělo to věž, mělo to nástavbu a koukal 188 mm kanon. Ale jak říkám, u Kurska zůstaly všechny. To je první věc. Druhá věc, tank a stíhač tanků. Prosím vás, kategorie stíhačů tanků se objevila za druhé světové války, přišli s tím Němci. A bylo to většinou využití starších typů tankových podvozků, které už nebyly vhodné jako standardní bojové tanky, takže se z nich sundaly věže a posadily se na to nějaké protitankové kanony. Případně se z toho udělala samohybná děla, v tom případě se na to posazovaly nějaké houfnice. Modernizované verze, v podstatě nejznámější je pro u nás stíhač tanku JPZ-38T Hetzer, což je vlastně přestavěný československý tank LT vzor 38, kdy z něho vlastně sundali věž, odpárali celý vrch a udělali na to takovou jenom lichoběžníkovou pancéřovou karoserii de facto, z které vpředu koukal kanon. Potom se to jako v dále už vyrábělo celkově nové, ne tedy jako přestavba těch tanků LT vzor 38. Zásadní rozdíl tohoto typu stíhače je v tom, že nemá věž, takže ten kanon je lafetován v korbě tudíž má tedy poměrně omezený odměr. Na druhé straně to vozidlo je lehčí, je menší, je nižší, poměrně byly úspěšně nasazovány, Němci jich vyráběli více typů, Rudá armáda dostávala stíhače tanků počínaje typem SU-122 v roce 42, teda s určitým zpožděním. Britové vlastně takto úplně řešený stíhač tanků ani neměli, měli takovou přestavbu Archer na podvozku Valentine a Američané takto řešený stíhač tanků neměli vůbec. Oni jako stíhače tanků používali tankové podvozky s lehčími ty a většími věžemi, do kterých dali větší kanony, než měli původní tanky. V podstatě to všechno spadá do kategorie samohybných děl, i když v některých případech skutečně vzhledově jsou si velmi, velmi podobné, třeba u těch britských a amerických typů M10, M36 a podobně M18. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Emanuel Moravec je dneska téma. Jaký názor na něj má pan Koller? Já už jsem svůj názor řekl včera, tak teď, pane Kollere, prosím vy na Emanuela Moravce. No, Emanuel Moravec byl podle mého názoru psychopat. Protože na jedné straně to byl poměrně úspěšný důstojník československé armády. On napsal i řadu poměrně dobrých knih, některé mám doma, musím říct. A na druhé straně naprosto odporně zradil republiku a stal se slouhou cizáků, takže by měl dneska úspěch a byl by z něj typický euromarxista, mohl by vstoupit do Aspen institutu. Takže tam skutečně je ta dělící čára někdy ten rok 1939 a snaha ho nějak trošku očišťovat pomocí filmu dvoudílného. To je jenom další přihrávka tomu, aby ta německá okupace a ti zrádci nevypadali tak špatně, protože si zde musíme opět připomenout, že mnoho současných politiků jsou potomci lidí, kteří kolaborovali s nacisty za druhé světové války. Já jsem včera prohlásil na tuto otázku, že pro mě je Emanuel Moravec synonymem kolaborace a zrady. Dá se to tak říct, protože tam je to navíc dané tím, že to byl důstojník a měl samozřejmě služební přísahu. Že? Ano. Že tam to není jenom otázka morální, ale i otázka profesní. Profesní taky, ano. Že tam je to skutečně tuplované. Ale řekněme si na rovinu, dnes by se mu určitě dařilo a věřím, že bude snaha ho tak nějak lehce poličťovat a že on to vlastně nebyl tak špatný kluk, když posluhoval těm hodným Němcům. Který jsem přinesl civilizaci, že jsme tady lezli po stromech. Ano. A právě o tom ten dvoudílný film byl, že ho to poličťovalo a přitom tam vůbec nebylo zmíněné to, že to byl pedofil. Mimo tak jiné to by ještě. Byl dneska taky moderní. Dneska to by byl taky moderní, ano. V první řadě. No, tak to jsme zase u Aspen institutu, Evropské unie, Německé. To je jedno s druhým. No. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říká pan Koller na to, že Maďarsko odstoupilo od smlouvy o migraci podepsané v OSN? Děkuji, ptá se Vlados Fritku Místku.
No to už je nějaká doba, to už je aspoň měsíc. Ano. Je to pravda, já jsem s tím nadšen a musím říct, že je ostuda, že jsme neudělali totéž ovšem s těmi lidmi, kteří tady vládnou. Samozřejmě se nám to nemůže podařit, to by museli lidé začít myslet hlavami a volit vlastenecké strany a ne politiky a strany, kteří posluhují cizákům, především tedy Němcům a Deep State reprezentovanému u nás Aspen Institutem. Já tomu nemám skutečně, co bych řekl, a nejvíc to, že uvažuju tedy o třetím dopise na ambasády, a to je dopis tedy na maďarskou ambasádu na podporu premiéra Orbána. A to je přesně ono, my můžeme Maďarům takového premiéra jenom závidět. To souhlas. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, měl bych dva související dotazy. Zda pan Koller zná jméno, tady já to přečtu česky, David Bohbot, píše se to B-O-H-B-O-T, případně tohoto poradce bývalého příslušníka speciálních sil Izraele, působícího i v České republice, jestli ho znáte osobně, a jak se staví k jeho vyjádření pro situaci v Evropě s vazbou na ČSSR, že, cituji, je velice důležité, aby každý, kdo je schopný a odpovědný, měl zbraň. Konec citátu. Vím, že nabízí i v tomto smyslu vládě izraelské zkušenosti malé, ale hrdé a svrchované země. Díky, Jirka z Pardubic. Já jsem se s ním setkal snad jednou, krátce, ne, že bychom vyloženě teda, ale spíš náhodou. Jeho názory jsou z velké části rozumné. On zastává to, co já podporuji, to znamená ten izraelský stát, který není ochoten se vzdát té okolní islámské nenávisti a té stupiditě Evropské unie, která dneska proti němu vede válku pomocí podpory palestinských teroristů. Případně, a to řeknu úplně natvrdo, ať se vám to líbí, nebo také podporou iránských teroristů. Ano. Jo, to, že tady k tomu není co dodat, já v tomto případě rozhodně izraelský stát podporuje a v tomto výrazně souhlasím s panem Davidem Bohbotem. Tak máme tady další telefonát, prosím, stište si rádio. Stište si to rádio, nebo vás budu muset vypnout, prosím vás. Tak, pán si nestišil rádio a vypnul se. Takže, další dotaz od Jirky k té wolframové munici. Společně s Izraelem ji vyrábí a dodává i Explosia Pardubice a jde o dělenou munici na ostrosti špičkových světových parametrů. Takže to je to pravda, dodatek. Ten vývoj proběhl a ta munice, tedy základní, se dělala pro tanky T-72 pro naši armádu. V zásadě izraelská strana dělala ten sabot, jak se tomu říká, nebo ten penetrátor, a naši k tomu dělali ty výmetnou náplň. Tak já vemu znova ten telefon, doufám, že teď... Dobrý večer, stište si prosím vás telefon, když chcete telefonovat přímo do vysílání. Je slyšet rádio a nejste slyšet vy. Slyšíme se? Ano. Můžete mluvit. Slyšíme se, pane Kapale. Tak teď hovořte. Jsem ve vysílání teda. Ano, jste ve vysílání. Takže já bych tak nějak se vyjádřil panu Kollerovi a k těm lidem a k vám, kteří vlastně se jako cítili jako vlastenci. Jako vlastenci. Ale proč by měli být vlastenci ty, kteří zůstali v zahraničí, a proč ne takový, kteří zůstali tady jako Fajtl a podobný? A který... Fajtl tu nezůstal. To víš, že... Doopravdy dobře, podporovali tento stát a bojovali za něj. A bojovali za něj. Anglii bojovali za něj. Pane Václave, už jste položil otázku. Proč jsou dneska říkáni za vlastenci ti, kteří byli v zahraničí a ne tady? Já mám naprosto stejný názor jako vy. To já, ale děkuji takhle. Děkuji vám. Ten rozpor žádný přece neexistuje. Ne. Tady nikdo přece nepopírá domácí odboj, aspoň já o tom nevím, já to nedělám. Nakonec můj strejda skončil v koncentráku a můj táta na pečkárně, takže k tomu nemám, co bych dodal.
Jo, ale jako tady byly odboj, těch odbojů bylo několik. Byl domácí odboj, ten se nakonec dělil oficiálně, stále se to omílá na komunistický a nekomunistický. Jednou byl správný ten, po druhý onen. Pak jsme měli zahraniční odboj, východní, západní, africký a ještě tamhle byla nějaká jednotka až někde v Singapuru. Já jsem toho názoru, že každý, kdo bojoval proti německé okupaci a německému teroru, si zaslouží úctu. Takže mně není jasné v podstatě, v čem je otázka. Otázka. Protože směřovala... domácí odboj napadán není. Dneska je napadán východní odboj. Takhle, většinou. Pan Václav to myslel tak, že utíkali lidi po 68. roce a dneska, že se hlásí jako velký vlastenci, přičemž on si myslí stejně jako já, že daleko větší vlastenectví bylo zůstat tady a bojovat a snažit se proti tomu režimu něco dělat tady u nás v České republice, než utíct někam do zahraničí, po 89. se vrátit a mít plný ústa toho, jak jsme bojovali proti nenáviděnému komunismu. Takhle to asi. Já s tím naprosto souhlasím a ještě bych doplnil, že ten třetí odboj se stal naprostou šaškárnou po tom, co za příslušníka třetího odboje byl uznán samozvaný kněz Halík, který, jak známo, pracoval pro státní bezpečnost. Ano. A jako odbojář byl vyznamenán milovník mladých chlapců Herman, který rovněž pracoval pro státní bezpečnost. Takže já se obávám, že ten třetí odboj se dostal do neuvěřitelné ostudy a to bych připomněl ještě jednu věc. Mezi veterány byli právě zařazeni i tito mnohdy takzvaní třetí odbojáři, který v zásadě a v některých případech neudělali vůbec nic a ty svoje zásluhy si vymysleli. Jo, o tom je dneska řada dokladů a je z toho veliká ostuda a každý o tom mlčí. No, takže tady je ostuda na ostudu a vlastně ten třetí odboj na jedné straně byl a na druhé straně se vymyslel. Vymyslel, přesně tak. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Jitka. Tak, povídejte, paní Jitko. No, já to moc nechci ani moc povídat, ale moc vás srdečně zdravím. A jsem šťastná, že tam máte pana Kolera, na kterého jsem se těšila, protože vždycky to je balzám na duši. No a chci vám říct, že prostě miluju Svobodný rádio a prostě vás miluju. Děkujeme moc. No, takže děkujeme. Hezký a zdravý večer. Jenom jako jsem se chtěla zeptat pana Kolera, protože když jste měli 15. dubna na návštěvě pana Okamuru, tak tam právě povídal o tom, jak sem dostane ten lék z Japonska. A minulý týden jsem si přečetla v novinách takovou kratičkou zprávu jenom, že to zařídilo ministerstvo zahraničí a ten... zdravotnictví, ano, máte pravdu. Tak aspoň vidíte, jak lžou. Tak jo, paní Jitko, děkujeme. To je jedno, halejte, jestli je to Petříček, vzorový svin svého otce, na ministerstvu zahraničí a slouha cizáků, anebo jestli je to Ken Vojtěch, který kdysi kdákal v televizní soutěži, ono to vyjde úplně na stejno. V obou případech jsou to slouhové Babiše a to znamená, že jsou to slouhové cizáků a jsou to komedianti, kteří si přivlastňují cizí zásluhy, pokud nějaké tedy vůbec mají. Tak vemu teď další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Dnes nemám dotaz. Chci vám tímto moc poděkovat za skvělý pořad, zvlášť vám, pane Kapale, za nové písničky od Tomáše Ortela. Pane Kolere, vám děkuji za časté vystupování zde i na Casus Belli. Vaše vtipné narážky a komentáře nemají chybu. Už si nedokážu alternativu bez vás představit. Děkuji vám i všem posluchačům, přeji mnoho zdraví a štěstí do dalších dnů. Z Mikulova vás zdraví Ondřej. PS, proč všichni Č na Entou musí být zrovna moji jmenovci? Omluvte prosím moji mnuvu. Ondřej Kolář. Helejte, Kolář je přece označení poctivého živnostníka, který vyráběl kola. Kola, ano.
tohleto. Se mezi obilím najdou plevy a myší trus a podobně, no, co dodat. Tak já to ještě dočtu. Za sebe. Tu a tam přikupuji jídlo navíc, vím o všech zdrojích vody v okolí, kupuju munici a pravidelně trénuji se svým nerezovým Smith & Wessonem 5903 9 mm Luger. Tak a ještě něco, bilion korun schodek, za to by měla být gilotina, píše pan Ondřej. Bez komentáře, bez komentáře. Pan Ondřej dělá dobře, já jsem to nedávno diskutoval se svým kamarádem a vyšel jsem z jednoho. Je třeba mít vlastní potraviny, pokud možno vlastní vodu a zbraně, aby si je člověk bránil. Ano, ano. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, Petr Spozně, zdravím pánové, díky za vynikající večer. Měl bych dva dotazy na pana Kolera, jinak obdivuji jeho rozhled ve vojenské technice. Pane Kolere, prosím vás, jak je to s podkaliberním uranovým střelivem? Skutečně zamořuje, když to řeknu, vyřazenou techniku, to je jedna věc. A druhá věc je, jak se koukáte, no, respektive srovnání náboje 7,62, který se používal, že jo, v samopalech ZOR 57 Rusian, že jo, 30 Rusian, versus náboj na to 5,56. Dobré, děkuji. Otázky položené. Děkuji. Munice z ochuzeného uranu. Munice z ochuzeného uranu nepůsobí negativně zářením, ale je jedovatá. Ochuzený uran je jedovatý. On se vyplavuje zvláště do podzemních vod a zamořuje vodní ekosystém. Jak bylo správně řečeno, zamořuje tedy i zasaženou techniku, protože se při průletu pancířem odpařuje a ty páry jsou toxické. Takže to jsme u té podkaliberní munice uranové. Co se týče náboje vzor 43, což je tedy náboj vyvinutý pro